Zdravíčky, dobrý lidé! Mám hodně dobrou náladu, dotočil jsem prostě teď v těch posledních dnech ty zbývající mise v Hitmanovi. Teď mě čeká už jenom ta závěrečná, uvidíte, o čem jsem mluvil, když jsem mluvil furt o misi s největším počtem cílů. A potom už jenom nějaký zhodnocení, který mám přímo tady připravený, jenom nějaký kratší opravdu a stejně budu kecat ještě až dojedu titulky, tak určitě budu kecat. Ale bez dalšího prodlužování jdeme na to, pěkně poslední misia, mše za zemřelé. It's me, 47, Diana. What are you doing here? Easy. I had to sneak in. The place is surrounded by hundreds of SWAT members right now. They're getting ready to move in. I had to warn you. There's still time for you to escape. I've got a plan. I don't buy it. You've got nothing to gain here. The smart play would have been getting out of the country. Out of the country? We're dealing with a franchise here, 47. Borders don't stop them. You're my last chance. You know my terms. Cash on the nail. Don't you get it? You have to fight them. But if you try to do it alone, you're a dead man. Death is always a risk. Read carefully, 47. It's a bold plan. Where is this wheelchair guy right now? Bitch! Sorry, but this is the only way. You would have fought them whatever I said and you would have lost. You're buying me one more night. We've got 4 minutes before he's called, people. Let's move. I've never actually killed a man before. It was surprisingly pleasant. Very nicely done, Diana. You've earned my trust. Welcome to the franchise. I'm sure we'll find an appropriate role for you in the organization. A woman like yourself is entitled to a very special role, indeed. Assassination attempt was the most reported story since 9/11. How can you expect me to believe that? I don't expect you to believe anything but your eyes. This videotape confirms his presence in the White House moments before the assassination. I'll be damned. If cloning isn't outlawed, we'll all be damned. Who actually killed him? That's the most delicious irony of all. He stumbled coming over the compound wall, severed his spinal cord on the rocks. The world's most nefarious assassin died of clumsiness. How'd you confirm his identity? His DNA includes signature sequences from the five men of the Ortmeier Project. It's biologically impossible for anyone but the Ortmeier clone to have that DNA. You're giving me all this as an exclusive. Why me? We admire your objectivity, Rick. Thank you. Don't mention it. We need to get to the chaplain. 47's ashes are going to take pride of place on my mantle. Chaplain! Chaplain! No, vypadá to dobře, lidé, že 47 skutečně mrtvej.
ale ne tak úplně. Mohli bychom nechat dvě titulky a oni nás potom nějak spopilní, ale když začnu mačkat dvojitý V, tak co se stane? Vymři! Tak a teď udělám takovou jednu lest tady v té misi. Tak a to je tohleto, že se schovám tady hrdinsky. Sakra, teď to musím rychle přebíjet do pytle. Jo, uplejtvali mi sice půlku zdraví, ale to vůbec nevadí. To vůbec nevadí, já to takhle stopnu, dobří lidé. Tady v té misi nemůžete ani uložit, ani načíst hru, jo. Takže prostě musíte tu misi dát na jeden zátah a ono je to taky jedna z nejkratších misí v téhle hře. Ale jenom co jsem chtěl, to opravdu vypadalo hodně hustě, ne, ta ukázka, jaký, to bylo snad poprvé, co jsem slyšel toho 47 zaklít, ne, bič, prostě, to snad, on vždycky takový vyrovnaný a teď mu kuchla tu injekci a bič. Nevadí, tady si pobereme zbraně a já se pokusím udělat tu, já jsem se přepnul do pohledu první osoby, no, schválně, abych mohl, pytle. Jsem se přepnul do toho pohledu první osoby schválně, abych mohl s tou udělat takovou FPS střílečku, abych se mohl líp trefovat, jo, takže mě za to nekamenujte, občas prostě se musí přinášet oběti. Ale ta hudba, která u toho hraje, je opravdu hezká. No a teď uvidíte, jako co jsem myslel tím, že jsou tu, že je tu nejvíc cílu, jo. Tady prostě utíkají tyhle ty, to je ten, na tom vozejku je tenhle ten, a já chci udělat ten jeden super trik, který u toho jde. Tady myslím kněz buší na vrata, že chce ven, tady je ten novinář. A bohužel, jako i když by ten novinář nepřišel nějaké extra jako nesympatické a ono vlastně i ten kněz, jo, za nic nemůže, tak všechny tu musíme zabít, aby se o Hitmanovo skutečný totožnosti nikdo nedozvěděl. To znamená, že tu máme, kolik? 1, 2, tady jsou možná 3 na sobě, nebo 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 cílů, teď se ještě kouknu. Jsou tu dva jenom na sobě, jo, dva. Takže raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset a tam ty tři. Takže 13 cílů v jedné misi, takže to je opravdu bezkonkurenčně nejvíc cílů, který kdy asi Hitman dosáhne. A já se tady odsud musím nějak vymotat, tady poberu všechny zbraně, děkuju. Je tu někde ještě nějaká pistolka? Máte díka, jo, to já nechci díku, já... Díky, vřele díky za díku, ale já nechci díku. Sakra, jak se tady odsud dostanu z tohohletoho proklatýho kostela? Co to je tady, sakra, já jo, tady bočnice, boční okna jsou otevřená. Ok, jo, mi to zase nenechá projít. Ale taková uklidňující hudba pěkně hraje, že jo? Ave Maria, jako ze začátku, nebo z menu Hitmana. Tak, teď tam odjel ten vozíčkář, ten novinář tam utek a já teď potřebuji, aby ten vozíčkář jel za mnou, takže ho zkusím takhle trošku potěuchnout, výborně. Ten teď pojede za mnou, ne, tu jo, dobře střelil kameru zase. Tak, pěkně se tu scházíme mezi hroby. No výborně, a já se teď jenom počkám, až sem přijede, chvilku to trvá, dobří lidé, není až tak dobrý sprinter na tom vozíku jako my na nohách. No pěkně prostřelený zadek má Hitman. To je opravdu hezký. A tady uvidíte opravdu jednu takovou srandovní věc. Jenom se takhle počkáme, až přijede, on si to tu pomalu, ale jistě šine, takže možná by stálo za to trošku popohnat. Je fakt nekonečný, jak on se na tom vozejku plíží teda, no ale teď už je naštěstí tady, kde je, tamhle. Takže teď si tu jenom počkáme a on se oddělá sám ten trouba. No, tak já... jako předtím jsme ho tu v ukázce viděli, jak jede tady potom, i když nevím, jak po takový strmý plošině mohl vyjet, ale... se oddělal sám tím, že vyjel na schody, no. Ale ono je to ještě někdy lepší, ono to s ním ještě někde začne takhle zametat po celý tady ty místnosti, jo, to s ním začne házet. Dobře, tak promiň, zabil se sám, ani já jsem tě nezabil, ale teď moje oko chytil tady ten vykřičník, co tu je. To by mě zajímalo fakt, co tady najdu. Tady je nějaká normálně kaple, počkej, já tam zkusím nějak takhle sejít, co tam najdu, teď to by mě opravdu zajímalo, jestli je tam nějaký třeba bonus nebo něco takového.
Co patuje? Jo, to je asi jenom, že se můžu jít, jako abych se jim bránil. Jako, že se můžu utéct. No tak, pozdě mnicha honí ti. Ne, to je jinde, počkej, to je, já jsem úplně jinde. To je tady někde, tady je ta kaple. Co tady je? Lopata? Hej, dobře, tady jsou nějaký zbraně. Já už jsem se lek, že po mně zase někdo jde. Tady je kladivo, lopata. Já schválně si vemu do ruky lopatu, ty brďo. Houby, ty jo, vy můžete normálně tady likvidovat lopatu. Počkej, já chcete zastřihávat živých plotů. Počkej, co to je, to jsem... No, to je šroubovák, to můžu jenom kuchat takhle. No dobře, tak vemu šroubovák, anebo počkej, ale já chci ten zastřihávat živých plotů. Počkej, cože? No tak to chci opravdu vyzkoušet ten zastřihávač, jako co to bude jako za zabití. To opravdu jako on teď nic, žádný chvat s tím neudělá, tak to by mě opravdu zajímalo, jako co s tím udělám. Vyzkouším si to tam na nebohým knězi a na tom panu novináři. Doufám teda, že mi neutečou, a já myslím, že nemůžu ani utéct. Oni tamhle na mě někde čekají, až si pro ně přijde sladká bílá smrt. Pěkný strom, ten za chvilku půjde. Takový dokonce pixelový, no tak nemám to na nejvyšší detaily, že jo. To už přece jsme si vyjasnili, dobří lidé. Ale o tom jsem fakt nevěděl, jako o těchhle těch Wi-Fi kunděninách. Tada, jde si pro vás Jason Voorhees, pánové. Počkej. Aha jo, on jako kuchne. Počkej, tak já ho zkusím takhle, toho kněze, potichu. Cože? Tak co s tím jako udělá? Aha, tak to bylo dobrý šermování, no. To bylo jak z Hidden and Dangerous, tohle. Yes, Your Majesty. Almost all of our resources are online again. No, I'm afraid he's not, Your Majesty. We seem to have completely lost track of him. Ah, hello, Mr. Johnson. Welcome, Mr. Johnson. Welcome. May I take your briefcase? No, I'll keep it. I've heard interesting things about your establishment. I'd like to see what you have to offer. Preferably in the back. Of course, sir. Right this way. Ano, dobří lidé, cítím se opravdu teď samolibě, že už jsem dokončil další hru, další zářez na pažbu Let's Play, si můžu udělat to ano. Já myslím, že můžu, teď poběží asi Ave Maria, ne? Nebo nějaká orientální hudba, nebo co to je? Jo, teď poběží titulky, já myslím, že můžu s klidem odhodit sluchátka vdál. Dopít moje oblíbené pitivo, vodu. Tak. A menší zhodnocení Hitman Blood Money. Jenom nalistuju, omluvte mě dobří lidé, a budu se to opravdu snažit udělat trošku kratší, než je to obvykle. Tak. Napřed asi vypíchnu takový typ zápory té hry, není jich moc, ale přece jenom se tam nějaký najdou, žádná hra není dokonalá. Ještě se na to uvelebím, tak. Tak takovej menší zápor bych tomu dal, že pokud jste hráli Hitmana 2 a 3 a pak jdete hrát Hitmana 4 hned, tak je takovej nezvyk v tom ovládání, že mezerníkem, já vím, že si to můžete přenastavit, ale obecně to ovládání, ten gameplay je takovej trošku jiný, jo, je to takovej trošku nezvyk, než když tím pravým tlačítkem jste v Hitmanovi 2 dělali co, to jste nějak, já už ani nevím, co se dělalo vlastně, tady jste pravým tlačítkem vyndavali, zandavali zbraň, tam jste museli do inventáře a vybrat si zbraň, tady jste podržením toho tlačítka, ale to je takový nadlouho, jo, vyprávění, prostě je to úplně jiný gameplay a je to takový moje malý mínus, že to ovládání není úplně stejný, ale řekl bych, že taky dá se, ne, že by se nedalo. Druhý mínus je, jo, a to je o hodně velký mínus, to je takový to glitchování, když se vám ty těla, když nějaký tělo táhnete a nemůžete ho táhnout přes ty dveře, jo, nebo táhnete to tělo do nějaký malý kabinky a nezavřou se kvůli tomu, že tam má
třeba jenom kousek toho pixelu, toho tělo, tak se kvůli tomu nezavřou ty dveře od té kabinky, takže to musíte prostě táhnout několikrát, pak vám tam někdo přijde, vyvolá poplach a znáte to. Takže to je opravdu takovej jako nedotažený, že se ty dveře jako nemůžou prostě zavřít, když má v cestě i byť jenom kousek toho těla, kdyby se ty dveře zavřít mohly. No, to je takový opravdu zase menší mínus je to, že jak jsem byl v té misi, dávejte si radši pozor s tím Hughem Hefnerem, jak jsem vždycky vybral tu minci a chtěl jsem jí hodit, tak potom jsem chtěl znovu vybrat minci a ona se mi automaticky vybrala struna. Nevím proč, to byl spíš asi nějaká chyba v té hře nebo přímo v té mý verzi. Jako další chyba v té mý verzi byla to, že Diana kecala místo na začátku mise, tak kecala během mise, jako když jsem si dal třeba to Bčko, jako Objectives. Ale to bylo spíš způsobený tou mojí verzí hry, takže to až toli, takový mínus to zase není, jako dá se s tím žít v pohodě. A poslední takový moje mínus je, že ty modely těch ženských, jo, že jako všechny mají prsa prostě někam takhle. Jako je to hezký se na to dívat, jo, v té hře, ale v reálném životě asi to takhle nedopadne. To samý jako všichni ty, ten opilej Santa, když jste ho slíkli z těch hadrů, tak najednou pod tím měl ty bicáky, že jo, prostě jako kulturista, jako normálně Arnold Schwarzenegger a takový, takhle tam vypadali skoro všichni. Kdybych z nějakého starého dětka sundal hadry, tak bude mít určitě jakový buchty na sobě, ale dobře, no, už je to takhle naprogramovaný. A jaký jsou tu plusy? No já bych řekl, že ty plusy zase, jinak bych to nehrál tu hru, kdyby plusy nepřevažovaly tu... Opravdu plusy jednoznačně převažujou. Má to skvělou grafiku, bohužel do mýho let's play jsem nemohl jít úplně nejvyšší detaily, ale já myslím, že vy, kdo se na mě díváte pravidelně, tak jste s tím smířený. Jo, tak teď to automaticky výborně, dobrý. Takže s tou grafikou jste asi nějak smířený, ale jinak, když se nastavíte ty velký detaily a možná ten HD remake, takže by ta grafika mohla být ještě o trošku excelentnější, než jí mám já. Inteligence nepřátel, jako občas to štve, jak jsou až vnímaví, jo, ale ono je to takový 50 na 50. Občas se takhle furt otáčejí jako za záda a koukají na vás, ale když vemete tu strunu a škrtíte je, tak si toho nevšimnou, jo. Nevím, ale občas jako ta inteligence nepřátel je docela plus tady v té hře, výjimečně. Máte výběr ze 4 obtížností, to je taky jako pro mě jako docela rageře, hodně rageu, nevím jak to mám jako převést do češtiny, tak jako je to lepší, že si můžu dát třeba ty nováčka, jo, a mít neomezený ukládání a prostě si tu hru projet jenom protože mám rád Hitman sérii, tak tohle to schvaluju. Promakaný způsoby zabíjení, tady v té hře už máte víceméně takový free roaming kolem té mapy a můžete si vybrat, jestli tu oběť zabijete nehodou, nějakým tím výbuchem, jakože na ní spadne lustr, nebo výbuchem toho plynového vařiče, nebo prostě ho jenom strčit a bude to vypadat jako nehoda. Je to, tohle se mi jako na téhle hře hodně líbí. Máte rozmanitý plnění misí, tak to je ono vlastně... Jo, že se to podobá jakoby skoro nějaký šachový party, jo, že to máte rozdaný figurky a máte prostě nějakýma tahama, jo, máte jít teď sem nebo jinam, abyste tu hru dokončili. Není to až tak lineární jako třeba Hitman 5 Absolution, kde opravdu máte nějakou trasu, kterou musíte procházet a to je víceméně ono, jo, tohle. Takže z toho titulu se mi Hitman 4 a i novej Hitman 6 jako líbí, že máte ten free roaming tam. Jsou tu takový docela super záporáci, jsou docela zapamatovatelný, jo, třeba ten Skip Muldoon, jo, prostě takový vidláci, potom ne až tak ty aligátoři, ale ty z těch prvních misí na mátku, když si dám jenom takhle, který jsou tam misi, tak ty intro, ta úvodní mise, tak ta je docela dobrá, akorát tam nemůžete dosáhnout Silent Assassina, jsou tam různý ty drogový baroni, jako... Ty vrány, že jo, jak jsme vraždili Kulinskýho, potom nakonec toho viceprezidenta. Já bych řekl, že to jsou takový pro mě hodně zapamatovatelný záporáci. A ten příběh je takovej, nevím, no, to je takový prolnutí s těma kontrakt, že jo, že tady v té misi zatažení opony, tak potom, jak jsem už říkal, tak po téhle misi následuje Hitman 3 Contracts, ale ono v Hitman 3 Contracts přece na konci Diana je v letadle s tím 47, ne s tím 47 a pak se jí ptá, jestli má tolik peněz, takže jakoby možná některými se navazují až potom, já nevím, možná, že jo, možná, že je zatažení opony,
pak by měl být asi Hitman 3 a pak asi navazují tyhle ty další mise. Že ty úvodní mise tady, že to je normálně hitmanovský mise a až po tom zatažení opony se dozvídáme, že jde agentuře o krk. Ale jo, to by asi z mý strany bylo všechno, to by byly všechny body, které jsem chtěl říct. Už to video stejně bude mít kolik, asi tak 20 minut, když budu mít štěstí. Další hra za mnou, dobří lidé, teď budu muset zase vymyslet nějakou novou. Pokud se vám Hitman Blood Money a i tohle video líbily, tak lajky, odběry, komenty. No a co říct úvodem, no? Co říct úvodem, co říct závěrem? Papa, dobrou noc, hezky se vyspinkejte a pozdravujte. Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!